Tak, dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, pojďme se společně podívat na jeden z nejkrásnějších šachových tahů roku 2021. Tuhletu partii hrál bílými Wesley So a černými Maxim Vašír Legrav. Když se podíváte dobře na postavení, tak to nejsou klasické šachy, ale šachy Fischerové, kdy máte náhodné rozestavení figurek, takže žádná domácí příprava a žádná teorie, jenom fantazie a to, co dokážete zahrát. V těchto šachách je důležité dát do hry figurky co nejdříve a mít bezpečného krále a přesně o tom bude tahletá partie. Bílý zahrál B4 a samozřejmě se nebudeme bavit o zahájení, protože věžky stojí šíleně, střelci stojí tam, kde mají stát král a dáma a všecko je tak trošku jinak. Ale když se na to podíváte za pár tahů, tak z toho určitě vznikne normální partie. Zatím se dostávají do hry jenom pěšci a po tahu dáma D4 jezdec C6, snad první takový šachový tah, který nám dává smysl, protože kůň jde do hry a napadá dámu, ta se vrací na B2 a po dalších tazích, které budou možná zajímavé, zahrá bílý kůň D5 a vlastně nabídl tady oběť věžky. Možná by člověk přemýšlel, za co ten bílý dává tuhletu věžku, sám to nevím a jsem překvapený, že takto se takové šachy hrají. Dobře, po vzetí na C1 rošáda B5 a teďka zahrál bílý ten nejkrásnější tah a zahrál jezdec F6. Nerozumím tomu, jak je možné, že někoho takový tah vůbec napadne a už vůbec nechápu, jak je možné, že takový tah může fungovat. On funguje a je pravděpodobně vyhrávajícím tahem v této pozici. Je to překrásné, že šachy jsou skoro nekonečným vesmírem, který stále nám ukazuje nové hvězdy a nové planety. Takže šach na F6 je samozřejmě hodně těžké pro toho černého nechat toho jezdce na F6. Stát a dívat se a ohrožovat černého krále. Kdyby ten černý toho jezdce nevzal a třeba zahrál na H8, tak samozřejmě ten bílý tam toho jezdce nechá a možná by zahrál tah střelec na C3 s nějakou myšlenkou jednou dojít na H6 a dát mat nebo dát mat na H7 samozřejmě. Takže ta varianta by mohla být C6, dáma E3 s myšlenkou dáma D3 a dáma H7. Takový zvláštní převod, ale jak jsem říkal, je to o figurkách. D5, dáma D3 a kdybych to trošku urychlil, tak by teďka černý toho jezdce mohl vzít a dostal by mat. Takže jenom to jsem chtěl ukázat, že ten jezdec tam je opravdu velká příšera a ten černý ho asi musí vzít. Je zajímavé, že když ho vezme, tak na materiál je to strašně nepřehledné, protože jakou cenu má tahleta věžka a jakou cenu má tahleta dáma. Ty figurky musí hrát, takže ten bílý zahrál dámu na H6 a připravuje jednoduchý a vlastně vyhrávající plán. Střelec na C3, hrozba bude vzít a nějaký mat, střelec na C2 s další hrozbou matu na H7, H4, H5, H6 anebo věž H3 a věž G3. Když se podíváte na tyhle ty varianty, tak každá varianta je spojená s nějakou figurkou, s aktivitou figurky a s plánem. A přesně to jsou šachy, které bychom měli hrát. Měli bychom myslet na naše figurky, měli bychom se snažit, aby naše figurky hrály na maximum, protože to je ta nejlepší cesta, jak hrát dobré šachy. Dobrý hráč má dobré figurky, špatný hráč má špatné figurky. A když máme dobré figurky, tak věřte mi, že tam nějaká taktika musí být. Černý zahrál F5, samozřejmě otázka je, čemu má tady tuhletu dámu, která se dívá z políčka A8 na to, jak ten bílý si dělá, co chce. Někdy jsou šachy velkou radostí a po tahu dáma F6,
Střelec na C3, hrozí mat, dáma na G7, přijde H4, H5, H6 s hrozbou dáma H8 mat. Je překvapivé, je pěkné a možná i poučné, že černý tomuto nemůže zabránit jinak, než že začne vracet zpátky materiál. No a samozřejmě, když bude vracet a dávat a bílý bude brát a žrát, tak na konci bude mít bílý o figurku víc a pak to lehce vyhraje. Pojďme se podívat, jak ta partie dál pokračovala. H4, je to jednoduché, když se to umí, H5, hrozba je H6. Po tahu H6 je tady dáma H8 mat, takže věž E8, H6 a jediná obrana asi dáma D8. Když se teďka na to ten bílý podívá a řekne, že nepotřebuje dát mat, stačí mu figurka víc, tak zbytek není tak obtížný. Vezme na G7, vezme na F8, vezme na F6 a když se na to podíváte, tak je to o figurku víc a pro tak silného hráče, jakým je Veslisso, to už není obtížný domácí úkol. Takže ta partie potom se hrála vlastně jednoduše. Je to navíc figurka, platí pravidlo, že když máte lepší pozici, vyhranou pozici, máte pozici zjednodušovat a měnit a když máte špatnou pozici, máte pozici hodně komplikovat. Takže bílý bude zjednodušovat a co půjde, to vymění. Samozřejmě ten černý s tím nebude moc souhlasit, ale moc mu to nepomůže, protože šach, jezdec E3, jezdec C4 a je tady jenom jeden hráč. Vlastně bez problému tohleto ten bílý vyhrál a zasloužil si ten bod. Pojďme se podívat na tu partii ještě jednou, protože ten tah stál za to. Ještě opakuju, že je tady náhodné postavení figurek a podle mě tohleto může být šance pro šachy ve 22. století, protože dneska ta teorie, ta příprava je tak dokonalá a bude ještě lepší, že to už třeba i spoustu hráčů otráví hrát šachy proti domácí přípravě. No, pojďme se podívat na ten tah. Zatím se nic moc zásadního nestalo v této partii, protože to nejkrásnější se stane po tahu jezdec na F6. Možná překrásný tah z jiné galaxie, možná tah, který by vás napadlo. Mně se ten tah strašně líbí, protože má v sobě odvahu, fantazii a samozřejmě takovou tu krásu. Šachy jsou někdy uměním a tohleto je překrásný tah. Takže zahraju ten tah a nechám vás, abyste se podívali sami na zbytek této partie. Tak jo, jsme na konci tohoto videa. Já vám moc děkuji za váš čas, za vaše komentáře, lajky a odběry a doufám, že se vám i tohleto video tak trošku líbilo. Mějte se překrásně a někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau.